Režisér a herec Ondřej Sokol je dneska hostem Radiožurnálu, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, Lucie. Já jsem si v rámci přípravy prohlédla, tedy přípravy na tento rozhovor, ano. Jsem si prohlédla části pořadu Tvoje tvář má známý hlas a pochopila jsem, že kromě toho, že jste to moderoval, tak jste tam s Alešem Hámou vytvořil poměrně stabilní dvojici, ať už v duetu jako Hana Zagorová a Drupy nebo Iveta Simonová a Milan Chladil. Jedna věc mi není jasná. Ano. Když zpíváte to setkání, je to poměrně hluboká píseň, jak se vydržíte dívat jeden na druhého, aniž byste nezemřeli smíchy? Tak jelikož myslím si, že oba v tu chvíli umíráme strachy, aby jsme to dospívali. Tak vážně? Jako, no. Tak já třeba mě pomohlo, že jsem měl zásadní problém, že skutečně neumím italsky. A pochopil jsem, proč se spousta těch lidí jako z branže tam bojí jít, když neumí anglicky nebo neumí ten jazyk. Protože pro mě to byl jenom sled slabik. Takže jsem to měl napsaný, oni naštěstí seděli u té večeře, tak já to měl dole v tom polívkovém talíře napsaný a musel jsem to z toho jako číst, abych to vůbec byl schopen odspívat, takže já měl spoustu jiných problémů, než teda na Aleši myslím, že jsem se nepodíval ani jednou. Já myslím, že jednou jo a viděla jsem, že právě ve chvíli, kdy se ten duet změní, že vy dospíváte tím chraplákem a Aleš Háman na vás vrhne několik svůdných pohledů za dlouhými řasami, tak jsem si říkala, směje se ten Ondřej tak jako v náznaku, anebo prostě to dává a vůbec to nevnímá. No prostě mám pocit, že tady s tímhle chlapem se to nedá úplně vydržet. Nedá. A jak vy to máte se smíchem na jevišti? Já mám absolutní problém se smíchem. Mně stačí, když se kolega začne jako smát a já nemusím vědět proč a je se mnou konec skutečně. No a je s vámi konec jako, že to skončí třeba na následujících 30 vteřin, anebo se prostě v činoheráku ruší představení? Jako myslím si, že ono se to jako dohraje. Já na to nemám recept. Ono se to dohraje, to znamená, dohraje se to bez Sokole. Ne, já tam jsem, ale nebo takhle, vlastně teď si uvědomuji, že jako poslední dobou už to tolik není, ale měli jsme třeba hru Kosmické jaro, kde jsme měli takový konec s Ivanou Chýlkovou, a tam jsme jednou, Ivana je taky perfektní teda na tohleto, tam jednou jsme se jako odprdli a od té doby jsme nebyli konec té hry schopný dohrát bez smíchu a pan Smoček vždycky stál v zákulisí, když jsme odcházeli a vždycky nám říkal, to je takhle úplně zničený ta hra. Takhle je to je katastrofa a my mu oba říkali, my víme. Narazila jsem na film V létě ti řeknu, jak se mám. Ano. Kdy ho uvidíme? Myslím si, že v listopadu. To znamená teď už vlastně v nadcházející měsíc. No, to je jako vánoční film, takže myslím si, že bude před Vánocem. Zabrečím si u toho? Já myslím, že určitě. Buď jako tím, že ten příběh je z části jako dojemnej, anebo tím, jak hraju. A co tam hrajete? Hraju tam takové, on je překladatel, tam je jako, myslím si, jsou tam tři páry zase, kolem kterých se točí ten příběh a já hraju. Takže je to Láska nebeská v podstatě trošku. No a my jsme si dávali, jako my jsme si říkali, že to je trochu s tebou, mě baví svět, aha, jako často odehrává na chalupě v horách, jako velká část toho příběhu. Nemyslím, že to kopíruje tohle, ale jako chtěli jsme, aby jako to mělo tenhle ten, i tuhle tu jako pozitivní notu, ten film. A tak já jsem takový jako překladatel, jehož žena je televizní hvězda a najednou se objeví muž, který jako je pravděpodobně otec jejich dvojčat, což se nevědělo a teď se to tam jako řeší. Uh-huh. No. A překladatele jste si vybral sám? Ne. Prostě? To Evita takhle napsala. Nevím, jestli to psala rovnou na mě, ale napsala to.
Potom jsem se dívala ještě na to, protože jsem hledala, v jakých filmech hrajete, nebo budete hrát, nebo na čem pracujete. A našla jsem slovo režisérky Beaty Parkanové a pochopila jsem, že film je hranice, tedy film je o hranici, kdy člověk jaksi dokáže držet slovo a kdy už je ten tlak takový, že to slovo zradí. Tam hrajete taky tak dobře, že budu plakat. Tam sám jsem zvědavej na to, jako, jak hraju, protože to je jako velmi zásadní téma. A já tam hraju takovýho komunistu, který právě za Martinem Fingrem, který hraje tu hlavní figuru, chodí a pořád ho přesvědčuje, aby vstoupil do strany, protože jinak bude průser a průšvih. A je to takový ten jakože komunista, který je jako vlastně ve své podstatě jako hodnej. Chtěl jste říct hodný. No, ve své podstatě. A jemu se pořád střídají kolegové. Tam na tom je hrozně vtipný, že on tam po každý přijde s někým jiným, protože ty ostatní se měnějí. On tam sice vydrží, ale pořád se mu nedaří toho hlavního hrdinu jako přesvědčit, aby to udělal. Taky se mu to nepodaří. Hmm. Martin Finger, který je vaším siamským dvojčetem, ano, jak jste to nazval, tak ten tam hraje hlavní roli. Vy jste dělali v Šumperku autorské divadlo. Ano. O několik desetiletí později jste mu předal šéfování činoherního klubu. Popište mi ho, já ho neznám. Že neznáte Martina? Ne, no, já ho znám vizuálně, vím, v čem hrál, ale vlastně nevím, kdo to je. No, je to, on je herec. Jo. Všimla jsem si. Já, to se jako těžko, to je za, jako těžká Popište otázka. Ho jako kamoše. Ježíš Mariano, prostě úchvatný člověk. Já jsem prostě nikdy v životě nenarazil na nikoho takového. A my jsme spolu vyrůstali jako malí děti na Evaldově ulici v Šumperku. Pak jsme se chvíli neviděli a potkali jsme se na Gimplu a od té doby mám pocit, že jsme se nerozdělili. A já prostě mám jistotu, že se můžu v životě spolehnout na to, že ať budu v jakým průšvihu budu, tak je tady někdo, kdo mě jako podrží vždycky. Mm-hmm. A to autorské divadlo tehdy v tom Šumperku, no, jak to vypadalo? Tak jelikož... Váš první společný kus. Náš první společný kus. Si myslím, my jsme začínali na takových těch gymnázium mívalo takový ty slavnostní večery a tam býval kulturní program, tak tam jsme začali. Myslím, že jsme měli nějaký... Myslím, že jsme udělali průšvih už jako tou první scénkou, která byla... To byla rozhovor s člověkem, který vyrábí ty igráčky. Mm-hmm. Celý to bylo o tom igráčkovi z veřejné bezpečnosti. A vy jste byl kdo? Vy jste byl ten moderátor, nebo jste byl ten výrobce těch igráčků? A to už si určitě nepamatuju vůbec, ale myslím si, že jsem byl ten výrobce. Jo. A pointa byla v čem? Pointa byla v tom, myslím, že jsme to ani nedohráli dokonce. Myslím, že to bylo celý o tom, že ten z té veřejné bezpečnosti je daleko jako šikovnější než všichni ty ostatní hráčci. Prostě to šlo jakoby tomu režimu tak jako po srsti, až to bylo podezřelý. A bylo vám 14? Bylo nám tak jako 15. No. Fungujete pořád stejně? Ano, fungujeme. Na to konto jsem našla úryvek rozhovoru, kde jste řekl, děláme spoustu daleko jiných věcí, máme své rodiny, ale já čím dál tím víc začínám přemýšlet o tom, že žijeme ve zlomové době. Mám teď na mysli audiovizuální média, která budou vývojem hýbat a já to nechci prošvihnout. Řekl jste. Mm-hmm. Co jste měl na mysli? No tak je, já... Co nechcete prošvihnout? Já no, jako nechci nebejt u toho. No, to je pořád taková obecná floskule, protože když se řekne audiovizuální média, tak já jsem vlastně nepochopila. Říkám, a co tím ten Ondřej jako myslel? Myslel film nebo youtuberství nebo prostě sociální sítě? Co to jako je? Ne, určitě myslím jako věci typu YouTube a sociální média, protože tady prostě je úplně neuvěřitelný, že fakt ten...
umělec nebo prostě autor toho a divák už se dostávají strašně blízko k sobě, že ten zprostředkovatel vlastně téměř mizí. A to mě přijde úplně neskutečně dobrý. Všimněte si, jak se začíná v televizi, i reklamy začínají vypadat tak, jako že je vyrobil někdo doma na telefonu, protože se tam prostě ty lidi začínají přemísťovat. A je to skvělý, že skutečně teď už jako fakt začíná strašně záležet jenom na tom, o čem to je a ne za kolik je to vyrobený a nebo prostě, aby to bylo nějaký jako extra obrovský, epický jako a nákladný. Mm. A to mě přijde skvělý. No jasně, ale zase zároveň jako člověku, který se tím živí, vám nemůže být jedno, za kolik je to vyrobené, protože nedostanete peníze a neuživíte se. Tak já myslím, že to je jako ten způsob, jako jakým se z toho dostávají peníze, je za prvý jako už začíná být taky trochu jiný, že si jako na tom můžete vydělat, ale to zase mě tolik nezajímá. Já si zrovna nemyslím, že jste ekonomický ředitel, to je pravda. Zajímalo mě, jak střídáte divadlo, překlady her, televizní estrádu, to je dáno čím? Nabídkou? Nabídkou asi taky, ale myslím si, že je to něco ve mně. Já mám pocit, že je to zásadní. Já to teda tohle opakuju často, ale musím se k tomu vrátit. Moje matka dala na záchod v Šumperku takový plakát a tam seděla taková žena, dívala se na západ slunce a bylo tam napsáno: i nejzajímavější práce a nejharmoničtější život se neustálým opakováním pozvolna automatizují až k rutině a v člověku se rodí neodolatelná touha po změně. A já se na to díval každý den několikrát. Tak umíte to z paměti? Ano. A mám pocit, že žiju jenom ve chvíli, kdy dělám něco, co nemám úplně vyzkoušený. Nebo kdy dělám něco jako poprvé. A v tu chvíli cítím, že existuju jako absolutně. Když začínám něco opakovat, tak něco začíná drtit strašně. Takže proto asi se furt pouštím do jiných a jiných věcí a dělám toho tolik ani mnohdy víc, než zvládám. A co teď převažuje? Divadlo, když zkoušíte? No, tak my začínáme zase zkoušet za pár dní, protože my už to zkoušíme velmi, velmi dlouho. Jako většina divadelníků. Ano. A teď dělám ještě takovou, začal jsem dělat soutěž, že jo, na Nově. A včera jsme měli zase poslední natáčecí den jednoho cyklu. No, tak to se omlouvám, mě úplně uniklo. No. A to je takový anglický originál, to se jmenuje The Chase v originále. A to je soutěž, která je taková moje trochu guilty pleasure. Mm-hmm. A já totiž miluji jezdit do Londýna. Přeložte prosím pro lidi, co nemluví anglicky, výraz guilty pleasure. Guilty pleasure? Mm-hmm. No, je to prostě takový moje jako... Tak sedím tady s překladatelem, ne? To jo, ale já právě se snažím, jako to je tak jo, jasný, ale jako snažím se najít ten přesný český výraz. Tak ho najděte. No, je to prostě taková moje tajná slabost. Hříšné potěšení? No, ale jako to je něco prostě, musí tam být to tajný. Jak to může být tajné, když se na to všichni dívají? No ne moje, ale jakože já hrozně rád jezdím do Londýna a dívám se. Já ležím odpoledne na hotelu a dívám se na ITV, je takový set soutěží. Mm-hmm. A já strašně zbožňuju se na to koukat tam. A Chase byla jedna z nich. Takže když mi to nabídli, tak jsem vlastně se moc dlouho nerozmýšlel. A zase je to, podle mě je to zatím nejnáročnější, co jsem v televizi dělal. Jako z toho moderátorského pohledu. A taky jsem se proklínal, když jsem začal, jako jsem si říkal, proč jsem se do tohohle pustil. Ale jsem šťastný, protože já se mám pocit, že jsem někam jako pokročil. Bavili jsme se o tom, co způsobuje vaše přeskakování z branže do branže. Na svém kontě máte asi 10 překladů nebo úprav divadelních her. Pracujete teď na něčem? Teď zrovna na tom nepracuju, což mě hrozně mrzí, ale to je pro mě to hrozně náročné, to překládání. Potřebujete klid? Potřebuju zaprý klid a čas. Mě to jako trvá. A to teď nemám. A to mě teda trochu štve. Mm-hmm. Čas, protože potřebujete přesně najít, jako jste překládal guilty pleasures, tak potřebujete najít úplně to
takhle přesně, jako mi trvaly tyhle dvě slova, mě trvá všechno. Já s tím, jako, já mám hrozně moc kritérií, který musím si vevnitř dodržet. A proto mi to trvá šíleně dlouho. Když víte, co to slovo znamená, nebo jak těžko se hledá a že má nějaký obsah, tak jak snadno se vám žije ve světě, kde se tlacha a vyprázdňování slov se stalo rakovinou moderního jazyka? No, tak mě to docela i jako baví. Ono to, jako ty slova nejsou prázdní, zatím vždycky něco je. Zatím i když má člověk... Pardon, jo, a politiky jste někdy slyšel mluvit? Slyšel. To je newspeak, tam jako já znám lidi, kteří mluví 5 minut a neřeknou vůbec nic. Ne, zatím není nic, co říkají. Ne, je. Ne, zatím je třeba jako i ten útěk od tématu, kterým se snaží, jako mě to baví, jak kličku, jo. Vy se jich na něco zeptáte. A oni jsou prostě, to je ten zajíček, jak vyrazí po tom poli a snaží se, aby ho někdo netrefil. A ten newspeak je to, že uskakuje prostě a je to zase jako neuvěřitelná dovednost. Je to hra. Je, ale to je přece jako neskutečný, že někdo jako umí skutečně jako utíkat hrobníkovi z lopaty tolikrát a tolikrát a tolikrát. No, dobře, úplně nesouzním s vaším názorem, ale já vlastně mířím k něčemu jinému. Já jsem pochopila, že vy, když jste v partičce hráli ty svoje věci, tak v rámci těch divadelních floskulí jste se uměli perfektně vyřádit na těch větách, které vlastně herci říkají velmi často. Ano. Jenomže já jsem neviděla všechny partičky, tak nevím, které věty to jsou. Zkuste mi, abych byla dobře připravená, až přijde nějaký herec a já to tady uslyším, tak abych věděla. Abyste věděla to, jako co je to, co herci říkají, když se chtějí, když se chtějí něčemu vyhnout. Ne, to vy jste v rámci té partičky si dělali prostě z těch floskulí divadelních jako velkou srandu, tak já bych jenom pár jich chtěla slyšet, abych je poznala. No a já to teď ale prozradím a ztratím jako, já jsem i režisér, já nebudu mít potom, ty herci, když budou vědět, že to vím. Ale oni to stejně vědí. Ztraťte tvář na chvilku, pojďte do toho. Aspoň 2 věty, 3. Oblíbený herecký věty. Jo, tak to je výborný nápad, Rejžo. Tak to ještě není tak hrozný. Třeba si to někdo i myslí. No, potom miluju, když herci říkají, že jim ta role jako skutečně jako trhá duši na kusy. To jako zbožím. No, to bych jako profackoval hned. A řekl jste to někdy? Jste taky herec, že jo? Neřek. To si myslím, že jsem to skutečně, jako jsem si jistý téměř, že jsem to neřekl. Téměř, ale jistý. Dobře. No, potom jako je, já nevím, mě se to nechce zase jako se posmívat hercům, protože někdy jsem i herec. No právě, mě jako vlastně hrozně zajímá, jak to máte, že když umíte, víte, co to je za partu, jak citliví jsou ti lidé, co vlastně všechno musí absolvovat, ano. Aby dokázali, já jim nezávidím, já vlastně svým způsobem to obdivuju. No. Nechtěla bych vlastně tu práci takhle dělat, protože se bojím, že by mě to úplně roztrhalo a možná by mě to udělalo někým jiným. To asi ano. Ono je to skutečně jako trochu nebezpečný povolání. Ale jako to je tím, že ten pracovní nástroj jste vy sama. To znamená, že tam samozřejmě dochází k opotřebování a tak. Prostě když děláte s kladivem, tak taky po nějaký době se rozbije, tak si koupíte nový, což v herectví nejde. Uh-huh. A když byste dělal s kladivem, tak kdy přišlo nějaké opotřebování? No, tak já mám právě, myslím si, tu velkou výhodu, že si jako odskakuju. Abyste to nezažil nikdy? Jako zažil jsem takový, nebo měl jsem, mám pocit, krizi středního věku, kdy jsem měl pocit, že nic, co dělám, nemá smysl. A už je to pryč? Trochu, jo. A jak jste z toho vyjel? Nevím, asi buď už přichází podzim života a nadcházející Alzheimer mě, jak je mě schovývavý a začínám zapomínat. Jana se ptá, herec jste výborný, velmi talentovaný, leč nejste trochu mimoň v běžném životě, díváte se tak zasněně, jak z jiného světa. To je zajímavé, to je pěkný postřeh. Ano. Zřejmě na nás Jana hledí přes webkameru. Teď jsem o tom přemýšlel, ano. Jestli na nás někde, jako jo, oni na nás můžou se dívat. 2 kamery se na nás dívají, ano. Aha. Přesto jsme v rozhlase. Ano.
Jsem ráda, že jste si to neuvědomil. Samozřejmě jsem na to zapomněl zase. No nic, tak jste mimoň v běžném životě. Jsem v mnoha ohledech, jako jsem mimoň, to je pravda. Ale léčím se. No, vy jste si z toho udělal legraci, ale tady Dalibor píše, pane Sokole, píše se, že prý trpíte nějakou chorobou duševního charakteru a kvůli tomu se straníte lidí. Je to pravda, nebo se jedná o mediální kachnu? To je hrozně složitý pojem, že jo? Ty hranice toho, kdy je člověk normální a už je to choroba, jsou strašně jako, to jsou jak za komunismu takový ty dlouhý hraniční pásma. Mm-hmm. To znamená, že jako jistý problémy určitě mám, ale tak taky dělám tohle povolání, že? To už je diagnóza. A to nikdo normální dělat asi podle mě nemůže. Vy jste podle toho, co já jsem si četla, lehce někde na hranici Aspergerova syndromu. No. Dokážete vysvětlit, co to znamená pro člověka, který musí být veřejně činný, musí dělat buď toho veselého pána, nebo toho režiséra, který to má v paži, nebo něco úplně jiného. Ano. A zrovna je vlastně ve stavu, kdy nemůže? Tak to je těžký potom, samozřejmě, hrozně. Ale samozřejmě jsou chvíle, kdy to není téměř možný. To tak je. Tak zase někdo jiný má problémy se zádama, no, tak někdy nevstane z postele. Jo, jo. Tak já někdy nevstanu z postele kvůli tomuhle. Pojďme dál. Era píše. Dobrý den, omluvte mou češtinu, jsem Angličanka, ale to není podstatné, jenom kvůli chybám. Obdivuji kamarádství vašeho hosta. Jakožto obecně obdivuji opravdové kamarádství. Myslím si, že muži jsou ho schopnější než ženy. Jak se o takové kamarádství pečuje? Můžu se předtím zeptat já. Myslíte si, že to je pravda, ne, že muži jsou? Já si myslím, že kamarádství je jedna kategorie. No, tak dobrý. Tak. A teď se, ale to nepotřebuji být genderově vyvážená. Jo? Nezešílela jsem, ale vlastně myslím si, že... Ne, já si totiž taky myslím, že to přece jako přece nesouvisí s pohlavím. Jako ta schopnost být něčí přítel je skutečně podle mě úplně stejná u mužů a u žen. Je to strašně málo rozšířená věc, ale je skvělý, když se to stane. Že? No a jak pečovat? Jak vy pečujete o osobu blízkou? Tak já myslím, to není tak složitý. Nelhát a zajímat se o toho druhého, naslouchat, ne? To se týká i mužů, i žen. Úplně stejně. Karel píše, dobrý den Ondřej, odchod z partičky byl způsoben tím, že vás začal drtit stereotyp a tak jste šel o dům dále? No, to je otázka, která mě trochu bolí a na kterou jsem ještě nikdy veřejně jako neodpověděl a neudělám to asi ani teď, ale odchod z partičky nebyl způsobený mou volbou. Takže vás vyhodili. Tak. No, vydá je to. A Michal píše, ahoj, kdo je tvůj nejoblíbenější herec a kolega Ondřej? No to se asi taky nedá odpovědět, či jo? No, tak to já ne, tak je samozřejmě, jako určitě je to Martin, ale je strašná spousta jako výtečných herců. Jako, a ještě jako skvělých lidí. Já jsem, jako když to řeknete, jak si první vzpomenu, jak jsem točil pohádku s Jirkou Lábusem a to je prostě radost být s tím člověkem jako pohromadě třeba. Tam jste hráli ty nehodné dva. Ano, ano, tam jsme hráli takové zlé barony. Řekněte mi něco o projektech, které leží u Ondřeje Sokola v šuplíku, nedošlo na ně, nebo se to už nikdy nestane? Tak ten šuplík je poměrně obrovský. To je takovej spíš podle mě atomový sklep, jako veliký, ve kterém je spousta neuskutečněných nápadů. No, já jsem totiž někde četla, že ve studiu 2 jste měli chystat muzikál. Pracovně jste mu říkali Šestka a je o 6 lidech, kteří žijí osamělí každý ve svém bytě. Ano. O přátelích, kteří se nikdy nepotkají, baví se o telefonu, takže něco poměrně aktuálního v moderní době. Ano, ano. A to nebude. To není jisté, že nebude, ale tak muzikál je strašně
to je, chce strašně práce. A já si myslím, že to třeba jako vznikne, ale to budu muset všeho nechat a třeba jako rok, dva dělat jenom toto. Já předpokládám, že teď jste spokojený s tím, co děláte, že vás to baví, ale kdyby se náhodou stalo a hypotetická možnost byla, že byste se teď mohl vrhnout na to, co opravdu jako cítíte, že potřebujete udělat a chcete to udělat, tak co by to bylo? Napsal bych knihu, určitě to chci udělat a asi bych přece jenom chvíli překládal. A co byste překládal? To teď úplně nevím. Jako nemám teď jako to úžasné setkání s McDonoughem je velká kapitola mýho života, ale myslím si, že by to nebyl už teď McDonough. A o čem byste psal knihu? Já mám tři. Tři knihy, které chcete tři knihy, napsat? Které bych chtěl napsat, ano. Jsou to romány? Ano, jeden je román. Téma? Téma je prostě láska. A proč jsou toho červenáte? Protože jsem stydlivý. Teď to vypadá, že i slzíte. Ano, teď i pláču trochu. Potom mám takový jako epický příběh z lesa, o zvířátkách teda. Tak, a to je pro děti, nebo je to taková... Je to právě, by to mělo být jakože takovej ten, že to je pro děti a zároveň bych rád, aby to četli jako i dospělí. Mm-hmm. Já jsem miloval jako dítě takovou knihu, která se jmenuje Mluvící balík. Gerard Dahl to napsal. Já myslím, že bratři Formanové dělali v Národním divadle. Jo? Právě na základě tohohle, z toho dělali takový parádní muzikál. Bylo to krásné. Aha, tak a to já třeba já nevím, ale to byla kniha, kterou jsem jako dítě, já jí dočet a hned jsem ji začal číst znovu a tohle se stalo třeba 10x za sebou. Jsem byl úplně na ní závislý, na čtení této knihy. A to jako, a vlastně myslím si, že o to je jistý zdroj inspirace pro tohle. Potom je to takovej, co jsme dělali za covidu, v činoherním klubu jsme dělali takový velmi křehké větve, se to jmenovalo, že to bylo o rodině myslivců z lesa a tam právě jako odpad vznikly takový rozhovory zvířátek. Ano. Který jsem tam nedal. A bude z toho kniha. A vypadá to, že se to tak jako proměňuje jako v knihu. Mm-hmm, to znamená první téma knihy láska, druhé téma knihy les a třetí ano. téma knihy. Třetí téma knihy je takový, jako takový můj neautorizovaný životopis. Zajímavé. Ano. No tak nezbývá, než říci, že se těším na všechny tři kusy. Ano, je, tak to je super, on si to někdo i koupí. Ne, já vám to takhle, dám, Luci. O tomhle se si to koupím 100%. To se nemusíte bát. Těším se na další rozhovor. Ondřej Sokol, dneska host Radiožurnálu. Díky za upřímnost a ať se vám daří. Je, já děkuju moc. Mějte se hezky, Luci. Luci je výborná, od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.